Masopust sa krátí, už sa nenavrátí. Ale vážení smuteční hosté, truchlicí příchozí, střízliví aj napití. S hlubokým zármutkem vám pravím, že na věčnost odešla po úmorné práci naše milá pasíčka. Sešli jsme se v této chvíli, bychom ji na té poslední cestě doprovodili. To zas bude v Álejích naplito. A tak, než se odebere na pravdu Boží, poprosme ji spolehlivý. Ochraňuj nás od prázdných bankovních účtů. Ochraňuj nás od veliké žízně. Ochraňuj nás od mladých panen a teplého piva. Ochraňuj nás od zavřené hospody a od slepoty z kořálky. Ochraňuj nás od spícího knížete. Ochraňuj nás od nepovedených skoků pana prezidenta. Sobota krátce před 8 hodinou večer. Miloš Zeman míří do volebního studia České televize. Před rozhovorem si ale chce jít zakouřit. Jeho soukromý osobní strážce zaváhá a Zeman povítá na schodech. A tak bych mohla pokračovat déle, ale to byste mě za chvíli nakopali do prdele. No. Někdo se snad podiví, co se nyní nedoví. Něco řeknu s nadsázkou, něco s tichou otázkou. Trochu vážně, trochu směle, mám tady i hlášky skvělé. Totiž v naší obci, v Oboře, někdy nám to pěkně vře. V obci není ani Bůh, dýcháme zde čerstvý vzduch. Máme pivo, máme hospodu, v obci všeobecnou pohodu. A říkala nám jedna Milka, líbí se mně pankobilka. Má prý trefu, dobré pero, trefil by se do černého. Tenis, fotbal, posilovna, co komu pasuje zrovna. A kluci pěkné svaly mají, také na ně holky baví. Odvolám, to jsem odvolám a slibují, co jsem slíbil. Odvolám, to jsem odvolám a slibují, co jsem slíbil. Tak přesně takto reaguje náš obecní úřad. Baso naše, jen si byla mezi námi, posvěcen dřevo tvé, přijď království tvé, hudbu svou vezdejší dej nám zas a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme tobě tvé falešné drnkání a neuveď nás pokušení si na tebe v masopustě zahrát.
uslyš moji modlitbičku. Nechci mít jen hlad a žízeň, prožívat život a drýzeň. Andělíčku do rána, proměň mě na cigána. Chci být doma na podpoře, žít si na vysoké hoře. Od státu brát zdarma byty, ne hladový, ale sytý. Osvobozen od daní, být pánem, ne poddaný. Žít si jako prase v žitě, žít si v české realitě, kde slušní malí holou žít a černí mohou krásně žít. Amen. Nyní poprosím o vodu svěcenou, ať má basa do nebe cestu otevřenou. Kropím tě, ať nejsi suchá, tlustá jak mladá děvůka. Z místních mládenců do roka oženit se chtěl, nech si pohladí poslední pořádný kartáč v okolí na naší nebožce base. Vážení a milí srdeční hosté, doufám, že jste se s tímto programem pobavili a že dobrá nálada nám vydrží i po zbytek večera. To vám přeji jménem pořadatelů tělovýchovné jednoty Opora a zároveň děkuji za vstřícná gesta ostatních organizací, jako je Sbor dobrovolných hasičů, Červený kříž, Spolek technických činností, Myslivci a obecní úřad a celá Evropa. Stay